Jak se vám líbil dnešní nábor, kluci? Dobře. Dobrý. A budete hrát fotbal? Jo. Jo, já mám ze Slavy. Jo, tak to je super. Já za Psáry. Za Psáry, tak to je skvělé. A znáte nějakého fotbalistu? Jo, Messiho. A českýho? Lafata, ano. Kluci, jak se vám líbil dnešní nábor? Dobře! Dobrý. A budete hrát fotbal? Jo! A jakýho znáte fotbalistu českýho? Pavel Kuka. Super. A jaký tým? A komu fandíte? Slavě! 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 Takováhle akce, ať už je organizovaná Fletcherem nebo jednotlivýma klubama, je fantastický nápad, protože celý je to o informacích a o tom, aby právě ty děti zjistili, že mají takové možnosti a že vůbec třeba na vesnici, jako je právě tady Rapid Psáry, vlastně organizačně a sportovně takovéhle děti můžeme vychovávat. Takže jsem nadšený, že takováhle akce vznikla a samozřejmě v tomto nádherném počasí nám tady přišlo přes 300 dětí, což je neuvěřitelné číslo a doufám, že z toho vybereme spousty výborných jak fotbalistů, tak možná do budoucna i fotbalistů.